Tak dneska výhra 3-0, jak byste zhodnotil tohle utkání? Ten začátek byl trošku nervózní z naší strany, protože první utkání na domácí půdě pod novým trenérem, kluci byli nažavení samozřejmě, ale ten začátek těch 20-30 minut byl takový nesvobodný. Pak jsme se dostali po krásné akci do šance Tondou Kínem, který to perfektně proměnil a od té doby jsme začali hrát fotbal a měli jsme po celé utkání zase říct mírnou převahu. A kterou jsme korunovali druhou brankou z penalty, Divecký, a pak další branka, třetí, znova Divecký po souboji s golmanem hlavou a myslím si zasloužená výhra. Myslím, že soupeř byl tak nepříjemný, ale prakticky asi na zápase pracoval jednu takovou šanci, kterou náš golman perfektně vyřešil, a to bylo všechno. Radku dneska sehal dva góly, jak to hodnotíš ze svého pohledu tohle utkání? No, tak hodně to bylo kladně, protože jsme první zápas vyhráli v Polepech vysokým rozdílem, teda 5-1, ale ta hra k tomu jako neodpovídala, ale museli jsme to hlavně potvrdit ty tři body doma a to se nám podařilo, i když jsme věděli, že třeba Koce jsou nepříjemný soupeř, že tam je to daleko prostřed a že jsme to uhlídali dobře, to kluka. Prosadili jsme se, dali jsme tři góly, takže spokojenost. U toho druhého gólu, tam si přeskočil brankáře, věděl jsi vůbec, že balón skončil v síti, že jsi dal góla? Jo, to jsem ještě věděl, protože jsem, myslím, že Vácenáko, nebo v Tonda, tak jsem ten balón věděl, že ho prostě mám, že ten gól má na tom, že to prostě už nemá. A jak jsem to odlavičkoval, tak jsem se podíval do brány, jak to letí, a pak jsem dostal ránu, ale jako, byl jsem to rád.